Dobrý den, přátelé. Málo kdo ví, že již na začátku 21. století Austrálie oslavila 100 let od vybudování nejdelší stavby v dějinách lidstva. Paradoxně se však tato významná událost obešla bez patetických projevů politiků a ani zahraniční tisky nevěnoval větší pozornost. Věc se má tak, že tato stavba je pouhým plotem, který vede z jihu na sever zeleného kontinentu. Někteří mu pohrdavě přezdívají psí zeď, ale mnozí jej nazývají velkou australskou zdí. Délka činí 5531 km, tedy téměř stejná délka jako v případě velké čínské zdi. Velká australská zeď samozřejmě vypadá nesrovnatelně skromněji než čínská. Nijak zvlášť nepřitahuje zájem turistů. Je vyrobena z dráteného pletiva s ostnatým drátem v horní části. V současnosti jsou v Austrálii vlastně tři takové zdi. První z nich se stavila kvůli boji proti králíkům. V roce 1859 do Austrálie připlula z Anglie loď. Na její palubě se nacházelo 24 králíků. Tito králíci sem nebyli dovezeni náhodou. Jméno člověka, který má tento neuvážený čin na svědomí, je Tom Austin. Když byl jako státní zaměstnanec vyslán na služební cestu do Austrálie, rozhodl se, že si zpříjemní volné chvilky a oznámil, vypuštění menšího počtu králíků do volné přírody nespůsobí žádné škody. Kromě samotného lovu pomůže získat maso. Hluboce se však mýlil, tato na první pohled neškodná zvířata se za 30 let stala doslova pohromou pro všechny australské farmáře. Králíčí populace se rozrůstala geometrickou řadou. Pole a pastviny na australském kontinentu se rychle proměňovaly v poušť. Koho by napadlo, že 24 králíků za dobu o něco delší než jedno století vytvoří populaci čítající 600 milionů jedinců? A ti jednoho dne doslova sežrali celých Austrálie. Přeměnili ty nejlepší pastviny na nefalšovanou poušť. Je pochopitelné, že 50 let po vypuštění prvních ušatců do volné přírody místní obyvatelé propadli panice a rozhodli se, že se od králíků izolují plotem. Plot stavilo 400 dělníků v období od roku 1901 do roku 1907. Za tu dobu natáhli tři ploty o celkové délce 3253 km. Hlavní linie procházela celým kontinentem. Kontrola stavu oplocení se na začátku minulého století prováděla na velbloudech a jízdních kolech. Funkce hlavního dozorce se nazývala inspektor králíků. Aby bylo hlídkování pohodlnější, podél celého oplocení byla vybudována polní cesta. Lidem pomáhali velbloudi, dvoukolky tažené velbloudy, které denně brázdily cestu podél nekonečného plotu. Velbloudi sem byli také dovezeni. Australané mají zjevně smůlu na dovezená zvířata. S rozvojem techniky se postupně začal plot střežit s využitím automobilů. A pokud jde o velbloudy, Australany nenapadlo nic jiného, než je vypustit do volné přírody. Na straně králíků se nečekaně objevily termiti. Díky těm eukalyptové sloupky dlouho nevydržely a dalšími spojenci králíků se stali místní klokani. Později také zdivočelé houfy velbloudů, kteří snadno překonávali oplocení. Plot králíkům nevadil při jejich rozmnožování. V polovině minulého století se jejich počet začal blížit miliardě. Bylo nutné situaci okamžitě řešit. Účinkem se minula dokonce i biologická zbraň virus myxomatózy, kterým byli v roce 1950 infikováni odchycení jedinci. Po prvních poměrně působivých úspěších se objevili králíci odolní vůči těmto virům, díky čemuž počet králíků časem opět stoupl na původní hodnoty. Nepomohl ani virus vyvolávající u králíků hemoragii, neboli králíčí mor. Poprvé králíčí mor vypukl v Číně na jaře roku 1984 v jedné z východních provincií. Na konci roku se nemoc rozšířila na jihu Číny a v některých severních regionech země. Je možné, že bychom se o existenci králíčího moru v Číně nedozvěděli, pokud by se býval nedostal za hranice země v roce 1986. Tehdy šokoval vědce a odborníky z praxe ve všech zemích světa, zabývajících se chovem králíků. V jediném okamžiku farmy s miliony kusů zvířat ztratily všechny své jedince. Avšak stejně jako v případě myxomatózy, australští králíci si uměli vybudovat imunitu a obnovit svou populaci. Navzdory veškerému úsilí se odborníci domnívají, že v současné době králíci každoročně spasou trávu, která by stačila na nakrmení 25 milionů ovcí. O oplocení kolem svých hospodářství se museli vážně zamyslet i australští chovatelé ovcí. Ocitli se v ještě zoufalejší situaci, jejich stáda musela čelit atakům divokých psů.
Je zajímavé, že se psi dingo se můžete setkat nejen v Austrálii, ale také v Thajsku, v Číně, v Laosu, na ostrovech v Indonésii, Nové Guineji a na Filipínách. Nejstarší ostatky psa dingo byly nalezeny ve Vietnamu. Jejich stáří se odhaduje na 5500 let. Asiačtí psi plemene dingo jsou menší v porovnání s australskými příbuznými. Předpokládá se, že tyto neštěkající šelmy velikosti menšího vlka pocházejí ze zdivočelých psů dovezených na australský kontinent z Asie před více než 3500 lety. Přivezli je sem lidé, kteří přesídlili z ostrovů v jihovýchodní Asii. Nejstarší ostatky psů nalezené na území Austrálie jsou staré zhruba 3400 let. Tyto šelmy mají zrzavé nebo šedozrzavé zbarvení. Vyskytují se však i skupiny se srstí zbarvenou do šeda nebo dokonce do černa. Vědci se domnívají, že je to důsledek křížení psů dingo s domácími psy přistěhovalců. Po krátkou dobu byl jejich hlavním konkurentem vakovlk. Psi plemene dingo záhy vytěsnili své nepříliš početné šelmy, přezdívané tasmánští tygři, a zaměřili se na lov klokanů, později se jejich potravou staly také králíci a ovce. Psi dingo jsou schopni zakousnout i tele, ale nejsnadnější kořistí se staly právě ovce. Při útoku na stádo psi v zajetí lovecké vášně usmrtí mnohem více ovcí, než jsou schopni sežrat. Jedna rodina psů dingo zvládne zardousit desítky ovcí. Psi dingo obvykle sami od sebe na lidi neútočí, pokud jimi nejsou vyprovokováni. Ale to je pro australské farmáře jen slabá útěcha. Boj s plemenem dingo začal v roce 1788. Na australský kontinent byly dovezeny první ovce, ale vyhubení psů komplikovalo jejich noční způsob života. Přes den se zpravidla ukrývají na osamělých místech. Na lov vyrážejí posetnění. Na šelmy se chystaly pasti a lovecké sítě. Psi byli stříleni a tráveni. Koncem 19. století, jen ve státě Nový Jižní Wales, farmáři každoročně spotřebovávali na boj s divokými psy několik tun strychninu. Za každé zabité zvíře byla vyplácena odměna ve výši 2 šilinků. V dnešní době může odměna za psa zabitého mimo území ohraničeného plotem dosahovat až $75. Se svými zdivočelými příbuznými úspěšně bojovali také velcí pastevečtí psi dovezení z Evropy. Nicméně všechna tato opatření se ukázala jako málo účinná. Během krátké doby se populace psů dingo rozrostla 100-násobně. Vzniklo reálné nebezpečí vyhubení veškerého dobytka. V 80. letech 19. století byla v jižním Queenslandu zahájena stavba obřího síťového oplocení. Příklad ze svých sousedů si vzali i další státy a v roce 1991 byla celá jihozápadní část Austrálie protkána pletivovým plotem. V polovině 20. století farmáři společně s místními úřady dospěli k závěru, že k účinnějšímu boji s predátory je nutné nahradit chaotickou síť jedním plotem, který bude financován z daní vybraných od majitelů rančů. Díky tomu v roce 1960 3 státy živící se chovem ovcí, Queensland, Jižní Austrálie a Nový Jižní Wales, spojili své ochranné ploty do jediné zdi z pletiva, která byla zapuštěna do hloubky 30 cm. V současnosti je tato zeď dlouhá 5323 km, 180 cm vysoká a protíná prakticky celý kontinent, přičemž na konec západního pobřeží chybí 180 km. Důvodem samozřejmě není lenost Australanů ani nedostatek financí, nýbrž čistě zemědělský charakter neoplocených oblastí. Psi dingo sem prostě nezavítají. Některé úseky zdi jsou staré více než 100 let, jiné byly postaveny nedávno a jejich pletivem prochází elektrický proud generovaný solárními bateriemi. Odrazují tak případné narušitele. V oblastech s častým výskytem lišek je plot vybetonován, aby se zvířata nemohla podhrabat. V místech shlukování klokanů jsou ostny umístěny výše. Udržování plotu v bezvadném stavu není levnou záležitostí. Na tyto účely státy Queensland, Nový Jižní Wales a Jižní Austrálie každoročně vynakládají zhruba $11,5 milionů. Obnovovat celistvost pletiva je třeba poměrně často. Povodně a deště podemílají podpěry, rez stenčuje a poškozuje pletivovou síť. Kromě toho síť trhají také divocí velbloudi, klokani a australští ptáci emu. Mnohaleté zkušenosti ukázaly, že psi dingo nejsou schopni protrhnout pletivo, ale umí využít každou skulinu k proniknutí na zakázané území. Proto specializovaní dozorci denně hlídají a sledují každý kilometr plotu, vyhledávají poškozená místa v pletivu a podzemní nory vyhloubené králíky nebo vombaty. Zneškodňují psi dingo, kteří pronikli za ohradu.
Dříve se pohybovali na velbloudech, dnes mají k dispozici výkonné jeepy. A nakonec třetí zeď. Koncem května 2018 byla v Austrálii dokončena stavba nejdelšího plotu chránícího před miliony zdivočelých koček, které se během dvou století rozšířily téměř po celém území země. Loví drobné savce, ptáky a ničí nebo ohrožují více než 20 vymírajících vzácných druhů. Podle vládního projektu má plot chránit ohrožené druhy před dravci do té doby, dokud nebude jejich populace obnovena. Tím se ale neřeší problém rostoucího počtu zdivočelých koček, které si už dávno získaly pověst škůdců útočících na lidi a jejich domácí zvířata. Třetí australská zeď není tak obrovská, její délka činí pouhých 44 km, ale je dostatečně vysoká, 3 metry. Obklopuje Národní park New Haven. A to je všechno, přátelé. Pokud jste se dozvěděli něco nového, dejte like, pište komentáře a brzy opět nashledanou.